Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Rozvoj osobnosti. Proč byste se jim měli zabývat? A co vám osobní rozvoj přinese? Rozvoj osobnosti neboli osobní rozvoj. Pro někoho každodenní rutina a celoživotní mantra. Pro jiného zcela nový neprobádaný vesmír. Co to vlastně znamená, když se řekne osobní rozvoj? Proč praktikovat rozvoj osobnosti? Co vám to přinese a jak vám to zlepší život? A jak svůj osobní rozvoj zrychlíte? To jsou všechno otázky, kterými se v následujícím článku budeme zabývat. Začněme citátem, který mnohé napoví. Jediná investice, která nikdy neztratí na své ceně, je investice do rozvoje vaší osobnosti. Protože z té budete těžit a kapitalizovat na ní mnoho let poté, co ji uděláte. To, jaký jste a jak myslíte, ovlivňuje kompletně celý váš život. Vaše vztahy, kariéru, výdělečnou schopnost a vaše zdraví. Pokud je vše v pořádku, nic neměňte. Avšak pokud ve svém životě nemáte vše, jak si představujete, bude se vám osobní rozvoj hodit. Nainvestujete-li sami do sebe, rozšíříte-li svou moudrost, zhodnotíte svou investici do konce svého života nespočetněkrát. Co je to vlastně ten rozvoj osobnosti? Jak vám osobní rozvoj pomůže zlepšit váš život? Rozvoj osobnosti či osobní rozvoj je vlastně práce sama na sobě a nad sebou. Mudrci v celé historii lidstva hlásali: poznej sám sebe. Toto prohlášení je klíčem životu, jaký si jen dokážete představit a chcete žít. Zejména pokud se na základě poznání sebe sama začnete rozvíjet a růst v oblastech, ve kterých potřebujete. Rozvoj osobnosti znamená rozvoj svých znalostí, dovedností, úhlu pohledu, zlepšení postojů, rozšíření své moudrosti a komunikačních dovedností. S ohledem na to, abychom se stali lepšími, schopnějšími lidmi a člověkem, který lépe vychází s druhými lidmi a je v lepší pozici dosáhnout úspěchu. Rozvoj osobnosti také znamená změnu přesvědčení, které už nám v životě neslouží, a osvojení si nových, které nám lépe pomáhají dosáhnout svých cílů. Rozvoj osobnosti je cesta. Je to způsob života. Je to prostředek, jak se posunout z místa A, tam, kde momentálně jste, do místa B, tam, kde chcete být a jakým životním stylem chcete žít. Je rovněž o přeprogramování vlastního podvědomí a podvědomých vzorců tak, abychom snadněji dosahovali úspěchu. Rozvoj osobnosti je téma široké jako celý vesmír. Oblast, která zahrnuje celou šířku věcí, která se takto můžete naučit. Rozvoj osobnosti je opravdu nezbytný. Chcete-li život bez hranic? Na tomto webu často mluvíme o něčem, co nazývám život bez hranic. Tedy žít si život podle vlastních pravidel, termínů a přání. Bez nutností omezovat druhé. Aby člověk takovým životem mohl žít, potřebuje se nejdříve zbavit svých omezení, pout, svazujících přesvědčení, zbavit se strachu a pochyb a místo toho rozvinout svou vlastní víru v sebe sama, zvýšit se sebevědomí. Chcete-li dosáhnout ovládnout svůj život a dostat se k životu bez hranic? Bude potřeba jít sama se sebou na pomyslné rande a začít přemýšlet o tom, o čem přemýšlíte, co se vám honí v hlavě, čemu věříte a proč tomu věříte, abyste pochopili, jak vlastně fungujete vy samotní. Potřebujete pochopit, proč v situaci, do kterých se dostáváte, reagujete tak, jak reagujete a proč se chováte tak, jak se chováte. Potřebujete pochopit, proč se rozhodujete tak, jak se rozhodujete. Když to pochopíte, získáte tím možnost tím něco teprve udělat. A pak teprve budete mít možnost dosáhnout svobody a života bez omezení hranic. A právě rozvoj osobností slouží jako zdroj moudrosti, nápadu, motivace a návodu. Osobní rozvoj lidem rozličného věku pomáhá překonávat své vlastní omezení a překážky, které mají a máme je všichni, a pomáhá rozšiřovat zónu, ve které se cítíme v bezpečí. Naskýtá se otázka. Existuje způsob, jak svůj osobní rozvoj urychlit? Co dobrého se stane, když svůj osobní rozvoj budete moci zrychlit? Čím vyšší rychlosti při svém učení a rozvoji osobnosti dosáhnete, tím rychlejší je odezva v podobě výsledku, jež vaše aktivita generuje. Ovšem pozor, nemám na mysli nějaké věci obcházet a vyhýbat se jim nebo hledat zkratky, kde nejsou. Přístup rychlokvašky zde nefunguje. Nicméně, čím více rostete, čím více se z vás stává skutečný mistr a vítěz, tím více věcmi, situacemi a lidmi jsme si schopni správně poradit. Tím více jste hodnotní pro ostatní lidi a tím více jsou nakloní s vámi spolupracovat. Existuje tedy nějaký způsob, jak člověk může svůj osobní rozvoj zrychlit? Ano, existuje. Jestliže vás zajímá 5 způsobů, jak svůj osobní rozvoj zrychlit, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám krásný den.